Dobré ráno, Ondro, jak jsi se vyspal? A těšíš se na běhání? Těšíš. Hlavně na snídani. Taky se těšíš, ty vypadáš jako kondom trošku. Tohle to prostě je fakt krásný. Nádhera. Doběhni si pro snídaní je vlastně klasikou skupiny ventního běhání a kde jinde se zeptat účastníků celé té iniciativy adventního běhání na jednoduchou otázku. Jak jsou na tom 7 dní před dokončení výzvy adventního běhání? Kolik mají naběháno kilometrů? Kolik vynechali z toho adventního běhání? Takže já třeba tady jsem všem sdělil, že jsem ještě nezačal, ale vy moc dobře víte, proč tomu tak bylo. Ale pojďme se zeptat jednotlivých účastníků, kolik mají naběháno a kolik vynechali. Já jsem Karla a už jsem začala, ale vynechala jsem už moc. Já jsem Babeta a prosím vás, kupte si tenhle ten šátek, protože 100 z každého šátku poběží na pomoc našim dětem. No kupujte, protože vás bylo jenom 150, potřebujeme dalších 150. Tak tady asi evidentně nebehám. Jsem Míše, ještě neběhám. Běháš za balonkem. Ahoj, já jsem Pavlína a ještě jsem nevynechala a běhám denně. Hezky. Já jsem Ivana, vynechala jsem 3x a mám asi 110 kilometrů i s dneškem. Já jsem si původně myslel, že bylo 110 kilo, ale 110... Já jsem Ondra, zatím jsem ještě nevynechal, doufám, že se mi to podaří teda to dotáhnout, takže toho 25. mám nějaký 200 km. Ahoj, já jsem Mára, vynechala jsem jednou a nakupujte u nás tabletku Power, protože 10% dáváme dětem. Lusknutím prstu jsem se přesunul do Bruselu a musím vám říct jednu věc. Jste úžasní, všichni, kteří běháte sami pro sebe, pro radost, v rámci toho adventního času, tak také pomáháte 4 malým dětem, takže určitě si klikni pod toto video, napiš, kolikrát si vynechal, kolik kilometrů si naběhal nebo naběhala a případně podpoř ty, kteří běhat nemůžou. Tady dole pod videem. Prostě běhej, prostě běž. Krásný Vánoce.